Jo, no, tak si domů. Jo. Jo, jo, tyhle jsem. Děkuji. Nejdůležitý navážit, ale dořeknu. 74.05. Počkej, ještě na fotku. To musí být, jo. 70,8. Dobrý. Jo? Zapozuji, prosím, po 6 letech dělám tuhle váhu stejnou a s tebou. Ano, tak já jsem tvoje štístko. Evidentně jsem tvoje váhový štístko. Plavecká forma only. Banská Bystrice se opakuje. Ano, no, tak to bude káčko. Poslední týden jsem jedla prakticky jenom maso a zeleninu. Bez soli. Trošku jsem si dala lehký podvodnění a dala jsem včera klasicky 3x15 saunu. Kolko jsi chudla kvůli? Celkovo? Nakonec 12,5 kg. 12,5. To je hodně. Možná budu potřebovat asi sundat. Nebudeš potřebovat sundovat nic. To je škoda. 61,3. Že jsi v pohodě. Yes! Za dlouho dvětko však, jak to má být. Kdyby jsem to přečet, věděla. No. Ještě má balili dneska. Když je vonku 30 stupňů a ty jsi v perně zabalený. Ale dali jsme krásně na pana 61,3 a jsem spokojená. Takže takto se přesně chodí do plavy, milé dámy. Stačí si dát jeden profi, zapozveme mail, není o čem. Když jsi šla dolů, tečkom, ty rána a takhle? To bylo ťažké. No, no jasné, že jsem byla nervózna, však jsem skoro nikoho zabila. Nech ta Monika je tak zlatý člověk, víš, jako se ona stará s tým machom, to je neuvěřitelné. Nemá váhu, ale. Nemá, jo? Ne, už mi 57,2. Aha. Ne, 57,5 tam bylo napísané. A kde jsi? To je oficiálně dle UFC... Já tady pomáš. Spoko na tak. Daj, tady nepojď, pokud. 100 gram na ještě. Tak, 100 gramů. Já pojď, šas. Tak? Jo. 57,2. Jen tak. A je to tu? Je to tu. Nemožné se stalo skutečnosti. Čau. A zkušenosti. No. 95,9. No, vidíš, ani to nebolelo. Ne? Příjemný. Bylo to v pohodě, no. Jo. Akorát teď hodinu čekání před předezetařmi nic moc, mohli byste ty zdravotní projekty jít někde jinde. Jo, takže začínáš kritikou v nový organizaci. Nemusíš to někde zveřejňovat, to je jenom pro tebe. Ne. Ne, tak tohle rozhodčí rádi slyší před zápasem. Kimball mi už psal dneska v noci. Jo, říkal. Že se těší na zápas, chtěl po mně kód na pay-per-view. A že chce září zápasit možná. Září už. No, aby se říkal, by září bych chtěl zápasit, trochu těžší váha, ať se připravím na peštu. Ale v pohodě, já teď soustředím na zápas, co mám a, pak se o tom budem bavit. Vždycky boji si uvědomit, kolik místa potřebuju na tejpy, aby to dobře sedlo a neskrtilo mě to, že člověk to zkouší na holou ruku, ale pak to na holou ruce nebude. Ale v pohodě, myslím, že tady to je ideál. Jednou mi začali pozorovat, že má 104 kila. Ať posunu váhu. Určitě ne. Tak teď zhodil zatím 6. No, má 96,3. Ne, 98,4. A má 96,4. Takže zhodil vlastně necelých 6. Teď jsem poslal ještě zhodit. A schodí 30-40 deka max. A dá maximálně 5 kg, takže bude jim necelý 2 kg. Přes. Takže co s tím je? Já nikoho nenutím, to je vždycky jako na tom bojovníku. Tak ještě mám čas na rozmyšlení, dokud no jasně. Na 11 dní tady se sejdem a budeme to řešit. Okay. Jo? Okay. Přiš na to připravený. Okay. Okay. Hmm. Dobře. 97,8. That's it, yeah? Yes. 97,8. So Victor agree with the fight, but your 40% is going to him. Each kilo is 30. Okay. Well, my manager, I guess, will talk. Take up with you. Okay. Yeah. Obrigado. Guys. 93,3.
Carlos Vemola as my new knockout. Máme hotovo, 10:53. Mike Kyle jako jediný nedal váhu. Je to zajímavé, že ti americký veteráni to mají trošku v paži. Trochu to podcenil kluk, jinak si myslím, že by to docela jako v pohodě dal, šlo mu to rychle dolů. Nicméně zůstalo mu tam 1,8 kg, což znamená, že 40% svýho platu odezdá Viktorovi a Viktor, jak jste viděli, souhlasil se zápasem. Takže doufejme, že to nebude opakování bratislavské story, kdy to bylo úplně stejně mezi Attilou a Virgilem. Je to 88,5. Nálepka tlustopr. Ale ne. Vážení za nami, tak bylo to, myslím, že velmi zajímavé. Někdo tě nestihli, viděli jsme baby vychudnuté ultra, kundosaky, ale je to fakt dobré, že čoraz viac si užívám tě vážení, že fakt člověk to vidí úplně, že hvězdy té scény, ne? Že to je také super, když to vidíte, prostě Carlosa, Macha Muradova, Mike Kyle, Viktor Pešta, prostě jeden za druhým, prostě fakt fantastické. Milan Ďatelinka už pomalý hvězda. Takže z nějakého fakt významného formátu, takže super, super. Je to už čoraz lepší a ten pocit z toho je perfektní. Hlavně to zkontrolovat, jestli to je podle ticket portálu. Je. Jo? To je to nejdůležitější. S konsumem ten plánek, co jsme posílali? No to jim, to je jedno. To známe. Musíme to my zkontrolovat. Zadní řada nebyla v prodeji? Nebyla, myslím. Portálu, ještě se podívám, ten plátek máme tamhle uhled. Tak jestli nebyla v prodeji, tak mi to řekni a ještě ji dáme do prodeje. Protože ona nebyla v prodeji, protože jsme tam kdysi chtěli dát kameru. To, co mě zajímá, je ty světla. Do jaký výšky ty je dostaneš? My jich dostaneme asi tak to. Jenom, jo? Dá se to dát na dva ty kysy, že by se dostali do výšky tvojí? No, nie, můžeme se pozrieť na to, že čo s tím. Ale aj na štadiónoch to máváme tak, čo sme vlastne v tejto výške, keď sme vlastne na zemáko. Okej, tak ja to ti do toho keď sa nemôžu. Je fajn, ale ne úplne, vole. Potřebuji toho půl metru dostat dolů. Inteligentní český pavouk udělá pavučinu do prdele tak rychle, že i když to dneska celý uklidíme, tak zítra to je zase zarostlý pavučina. My to budeme ještě zítra uklízet. Ale tohle už jsem řešil s Alešem Hušákem, když měl obrazárnu v budově Sasky. Tak tam dal půlroční pokuty frajerovi, že se s ním hádal, že má mezi obrazama pavučinu. Prostě nevymyslíš, vole. Ten frajer to udělá tak rychle, že nemáš smůlu. No, to musí do hajzlu. Takže jsme na Štvanici, jak už jsme asi poznali. Tam stojí, hudba je zavěšená i světla, ale momentálně jsme zjistili, že jsme prodali z těch 7,5 tisíců sedaček dvě, které tady nejsou. Takže na ty lidi budeme muset čekat a říct jim, že mají sedačku, která tady není, ale máme samozřejmě připravené řešení, upgradeovací, takže to bude vlastně pro ně příjemná věc. Pak se ještě blíží bouřky, ale naštěstí jsem se naučil rozhánět mraky. Takže zítra se o tom přesvědčíme. Stejně jako loni. Všude pršelo, na Štvanici ne. To bude to samé. Prý, možná. Počkajte ještě raz. Dajte postoj. Keď som počul, že budú aj vyšší, tak... Jako, stáva sa to opravdu z dřívka, kde by bol niekto vyšší, ale jako môže sa to stávať. Áno, z dřívka, kde... čiže aby to tam vlastne... Na pódium. Po dlouhý době úplne som to zapomněla. Vy toho pustili, jo. S kým budeš dělat rozhovory? S Davidem Kozmou, protože jsem se kvůli tomu takhle vyzbrojila, pak s Ivy, která teda dneska nebude mít svoje vážení, no a na závěr s Michalem Martinkem. Čau Davide, chtěla jsem se s tebou sladit a ty jsi mě dneska zklamal. Honto, proč mě ještě nedoručili růžové trička, tak musím si je dodělat. A ty jsi stále rovnako chudá jako ráno. A ty? Já už nie. Ty vole.
10 minut před vážením je v tuhletu chvíli a všichni jsou happy, jak dva grepy samozřejmě, protože jsou dolití vodou a vším možným. A opičák je taky happy. Tak už jenom, aby zítra nepršelo. A bude to všechno v pohodě? Samozřejmě, mě jen tak nějaká opice neuškrtí. Teďkom slém, hele. Dobrý, jdeme na to, vole, už aby to skončilo. Zhadzovanie váhy bolo tento raz úplne asi na jedno dušie, aké kedy bolo. Dal som si na tom záležať, takže som nejako ani moc netrpel. Samozrejme, že som trpel, ale nie ešte tak ako obvykle, čiže je úplne super. Som spokojný. Som rád, že tady konečne na českej scéne je organizácia, ktorá je proste takhle našlápla, takhle profesionální a s takovouhle diváckou podporou, no. Takže som rád, že to konečne je i u nás. A furt si mám polipka, ne, já mám rád lidi, prostě, já je rád líbu, ne? A mi to chybí, byl jsem v tím životě, takže líbu prostě i kluky, no. A jak říkal jenom můj dobrý kamarád, jenom chlap ví, co dělá chlapovi dobře, takže tak je to s tím MMA, proč ho vlastně dělám. Super, je frajer, ale já jsem větší. Ne, prostě bývalý UFC fighter, má přes 50 zápasů v MMA, a zkušený, ale zítra vyhrajeme my, protože to bude tvrdý zápas a na konci prostě vyhraju, nevím. Já jsem připravený, makal jsem poctivě, cítím se dobře, váha šla dobře dolů a zítra prostě jdu za 11. výhrou. Posledních 14 dní před zápasem trénuju mezi 10. a 11. hodinou, aby to tělo bylo zvyklý šlapat na maximum a na nejlepší výkon právě v tuhle tu dobu a dělám to pokaždé. Celou svoji kariéru, když někam letím do jiné země, tak si seřídím čas a podle toho času, kdy budu nastupovat, trénuju buď tady v Čechách nebo v Londýně, podle toho, kde jsem, to je běžná věc a myslím si, že každý sportovec by měl dělat. Bitvě o Ostravu, Baba Yaga, Milan Ďatelinka, Mr. Comeback! UFC se utkal třeba s Darrenem Tillem. Wendell de Oliveira Marquez. Netřeba dlouho představovat. Mahmudov. Čeká nás hlavní zápas zítřejšího programu. 3 kola po 5 minutách. Polotěžká váha. Frankenstein! Poprvé na štvanici. Carlos Terminator Remola. První kolo TKO, Carlos Terminator Remola. Dámy a pánové, my jsme Circus Octagon, vy jste naši skvělí fanoušci. Zítra štvanice 18:50. Mějte se hezky, ať se vám daří. Ahoj! Největší novinka je, že se nám vyhýbá déšť, což je skvělý. Pereme se strašně se setupem. Jsme tady po třetí a pereme se s tím úplně nejvíc, což nechápu. Nemám informace ani pozitivní, ani negativní, takže to je vlastně to nejlepší. Podělím se na začátku hlavní karty a budu se tam robit různé rozhovory, případně potřeby, které nevíme, víš? Všetko robím. Aktuálně teraz prenášam koše. Komunikácia s fightermi tam je. Starosť o fighterov, o novinárov a celkovo vypomáham, čo sa tu dá. Chala na všetko. To je náš had. Erik, dopíči, vieš mi palce. Kurva, decka. Teraz on vojde a jeden jede za ním. Dobre, poďte jeden za mnou. A do červeného rohu. Ideme! Bomby! Poschodok doľava a posledné dvere napravo. OK, sú šatíkem. Když se zamiluje, tam někde pastvy na kusko. Pojďme. Tak to nechce být. No sakra. Nazdar, čau. Pohodal a je scénáří. Kontrolujeme video obsah z prenosového vozu. Všetky video upútavky, prechádzame si bodový scenár celej show, ktorý teraz idem uzavrieť, doplním tam nejaké kódové značky, vytlačím a ešte za horu sa to nesiem do prenosového vozu a všetkým kompetentným, ktorí to potrebujú vedieť. Zvuková skúška proběhla včera v noci.
dneska už se na ní nedostalo. Ale včera v noci to stačilo. Stejně tady to nenazvučíš, on to bude upravovat, až budou přicházet lidi, podle toho, jak se ty sektory budou zaplňovat, ty začne pohlcovat ten zvuk. Takže teď to bylo jenom taky provizorní. Teď se zvedá vítr, přichází první krizový moment. Jaká je tvoje role v OKTAGONu? Holka pro všechno. Já jsem finanční ředitel. A co konkrétně děláš teďka? Teďka předávám lístky pro VIP. Takže se z toho dačil květy hosty? Dá se to tak říct. Jak je na tom Jakub teď s přípravou? Člověče, vůbec nevím, odjel na dovolenou, fláka se, jako užívá si to trošku konečně dovolená od natáčení. Já mu tady hlídám fleky, koukám se, jak to všechno se vyvíjí, jak se to propaguje. Takže hned, jak se vrátíme, máme nějaký plán a budeme muset makat, no, už má kličky od tělocvičny. Vypadá to super, máme vypredané do posledného miesta, to je, no, že ráno bolo, že nula miest, ktoré ostávajú na predaj, takže bomba, úplne, že každé jedno miestečko, ktoré si predstavíte v tejto aréne, bude vypredané, tak to je úplne neuveriteľné. Inak všetko šlape, samozrejme tie klasické drobné problémy máme ako vždy, ale inak všetko sedí, všetko hrá, bojovníci sú všetci zdraví, pripravení, tak myslím, že nás čaká fantastický event. Určitě nějaká lehká nervozita, jako tam je. Ale nevím, co všichni bude mít, slyšel, že se tady hroutím. Ne, fakt je mi jakoby hrozně dobře. Cítím ní hlavou teďko. Obrovská energie prostě. Cítíš, co se ti honí hlavou teďko? Že jsem spotěná a smrdím a ještě jsem nic neurobila, ale ty tejpy jsou pecka. To jsou moje prvé. Doufám, že neposledno. 40 minut do startu. Musí usprchovat, převlít se, už to tak nějak běží a všechno jsme, myslím si, udělali nakonec docela jako OK. Parkoviště trošku opruje, tak ne, vždycky něco musí. Mike, thank you for having me. Yeah, thank you for coming. Aby to nedopadlo, jak jsem na tylo, viď? Myslíš, že se vrátí ještě Petra do koce? Tak doufám, že se vrátí, no. Doufám, že to nepoňala len tak, že si urobí jakože nějakou reklamičku a toto. Doufám, že se vrátí, no. Bude muset, no. Že podpísala zmluvu s Ďáblem, musí. Ten Ďábel, to si. To jsem já. Ale kámo, look at my shoes. Limited edition only. Yes. Refresh. Co budeš dělat dneska? Dneska mi pali řek, že si mám užít večer. Takže já snad po roce uvidím zápasy. Uvidím zápasy, nebudu dělat rozhovory, protože to se nám do magazínu nevejde. Takže budu sedět, koukat na zápasy, přitom vyřeším nějaké organizační věci po zápasový. Ale jinak si přijdu večer. Vypadá to super. Pomáhá se to plní a jdeme na to. No? Takhle hodně lidí, takhle proto tady ještě nebylo. Se báli. Je tolik hodně lidí tady ještě nikdy nebylo. Na posledných 33 rokov. V podstate komentujem to, čo sa tam deje, viac menej nejaké možno zákulisné informácie ešte z tréningov, od zápasov, s ktorými sa stretávam. Viac menej reagujem na to, čo sa deje v klietke a rozoberáme s Ondrom okolie, zákulisie a aj samotné zápasy. Překonáme rekord tohoto stadionu a dá se říct, že tuhletu chvíli už jsme ho překonali, protože ani jedna sedačka dnes nezůstane prázdná. 7,500 fanoušků MMA. 33 let se čekalo, než se to znovu povede a vám všem patří jeden velký potlesk a díky za to, že jste dnes nečekali. Já nějak ty vole začíná pršet. Musíme jít ty vole dovnitř asi. My odpočíváme.
absolútne. A myslím, že Viktor Pešta tento zápas vládol absolútne. Už som unavený normálne. Z toho vedra, Viktor. To jediný mi vadí, to skurvený teplo a to, že jsem přibral nějakých moc kilo a mám to malý všechno, čo najednou upnutý, jsem v tom taková jak těhotná ženská, takový nesvůj. I'm a dangerous man. Klobouk dolů před oběma, nechali tam úplně všechno, Brichta ani neslaví vítězství, před náma si tady rovnou klekl. So write your name in the dust, hope they remember you, cause these streets never mean, you gotta fight if you want to eat, it's blood and bone. Jan Rudák ukončil zápas. Čekají nás poslední tři zápasy večera. Máme tady kontroverzi Broš versus Bělé. Upřímně si myslím, že to bylo 180% rozhodnutý, ale těch 20% je prostě v MMA strašně důležitý. 1% to je důležitý, na to je 20%. Ale shit happens, takový je ten MMA svět, jako prostě někdy ti jde karta a někdy se to všechno sere a Inquisitorovi se to zrovna sere. Ale věřím, že naskočí, že ho rozdýcháme a půjdeme dál. I'm on the warpath. I'm on the warpath. Yeah, I'm on the warpath. I'm on the warpath. I'm on the warpath. I'm on the warpath. Shutting down this one-way track. There's no turning back. I'm on the warpath. Warpath. Oh, it's calling me. I know I'm made to be. Made to fight. Made for more. Za sebou perfektní turnaj. Úplně najviac musíme poďakovať asi všetkým fanúšikom, ktorí tu jednak boli a modlili sa s nami a priali nám, aby nepršalo. Fantastická atmosféra, úplne skvelé zápasy, strašno som to užil. Carlosa, Macha som prežíval, jak keby som ja bol s nimi v klietke. Neuveriteľné. Skvelí ľudia, skvelí fanúšikovia, kvôli vám to robíme. Neuveriteľne sme si to užili. Fakt, ako musím povedať, že je z najlepších turnajov máme na sebou, podľa mňa. Bolo skvelé a vďaka vám, fanúšikom, to sledujete. Veľa na pay-per-view, v televíziách, na mieste a poďme ďalej, OKTAGON 14, Bratislava, vidíme sa tam, čaute. Máme to za sebou, s Blnksami senil, už zase, vole, som dojatý jak kretén, ale fantastický. Hlavne teda nechápu, jak sme dokázali v celý Praze, ve který pršelo, aby tady nepršelo, ale nějak to funguje, to kouzlo. Díky vám, fanouškům, tady neskutečná atmosféra. Už
Užil jsem si ohňostroj, který jsem navzdory všem si prosadil, protože jsem o tom nikomu neřekl. A doufám, že i vy ve blogu jste ho viděli. Carlos je prostě jako fakt terminátor. Enrique dostal na kláčku spousta skvělých výsledků. A 14.9. tam nechceš chybět, protože to bude další velký cirkus, který tady, myslím si, umíme fakt dobře. Fight Life pokračuje.